Pražské zoo se začátkem dubna narodila mláďata psa pralesního. Díky teplému jarnímu počasí se trojice štěňat už nyní vydává na průzkum do venkovního výběhu, kde je tedy konečně mohou vidět i návštěvníci zahrady. V tomto týdnu jsme trojčata, kterým brzo budou 2 měsíce, poprvé vypustili do venkovní expozice. Nejdřív byly velmi nesmělá, ale jejich matka to vyřešila za ně nekompromisně, je popadla jednoho po druhém za krk a nastěhovala do venkovního výběhu, který si potom už mláďata sama osahala. Teďka už se v něm chovají celkem komfortně. Pralesní psi jsou ale velmi svědomití rodiče. Do výchovy svých mláďat zapojují i jejich starší sourozence. Mláďata z předchozích vrhů fungují jako takzvaní helpři, kteří pomáhají rodičům s výchovou těch mladších sourozenců a hlavně sami získávají zkušenosti, jak o mláďata pečovat. Teprve potom, když absolvují alespoň jeden, ale lépe více vrhů těch mladších sourozenců, tak jsou vlastně připraveni do dalšího života a pro další chov. Pokud budou chtít návštěvníci vidět naše mláďata a i se jejich rodiči, tak nechť přijdou do horní části zoologické zahrady, a to do areálu malých jihoamerických šelem. Doporučujeme přijít v 15 hodin, protože právě v tuto dobu probíhá krmení, takže tam se ta šance podstatně zvyšuje, že je tady uvidí. Chov psů pralesních byl v pražské zoologické zahradě zahájen už na konci 80. let minulého století. Od té doby se tady narodilo už 110 štěňat. Kristýna Svobodová, Televize Praha.